Takže vyrážíme na túru čárkou nad U. Sláva výletí. To začíná, ty vole. No, no. Jste připravený, kluci, doufám. Lohčí je. Tak to nevím, kam dojdem, hoši. Víš, Vašku, kudy máme jít? Tak ty asi víš, Afo, kam jít, no. Se mají tamhle, že jo? Scharfenstein. 3 kilometry půjdem. Těšíte se? No, jdeme do místa. Krásný počasí na to máme. Můžeš pohnout tam zadu? Prděle, ty vole. Co prostě najdeš v lese? Jo. Najdeš. A sedni si na lavičku. Negooglila, já jsem nevěděl, jak se jmenoval, ne? Scharfenstein. Je krásný tady prostě úplně. Tak já si tady sednu na chvilku a oni mi prostě jenom zdrhnou, ne? A teď už nevím vůbec, kudy mám jít. Začíná sněžit. A ještě tady budu zavátej, ty vole. Oni prostě na mě nepočkají, že jo? Jo. Mi bylo vysvětleno, že šli napřed a ještě odděleně, aby jsme drželi odstupy kvůli nařízení vlády o koronaviru. Takže dodržujeme bezpečnou vzdálenost. Dostatečný odstup. Ještě pár metrů. Halo? Jsem čekal, že tady ani lidi nepotkám, člověče, nějaký Pepa Žloudek šel kolem. Jdeme, mám chuť na pivo. Jdeme. Dělá, že tomu rozumí. Jdeme, Hasterman, ty vole. Hasterman, Patrman? Morgen. Wohin weiter bitte? 2,5. Ja, oh je. Nach rechts. Wir müssen gehen. Hör mal, pojďte, Žlouci. A Zdravíčko, já ti říkám. Je ten chrám. Nikdo rozebral na šutry. Vy si otevři to pivo do prdě. A my tam přijdem a tam nebude žádný hrát. Tady byli jsme si týkali, vole, před 15 vteřinama na videu, vole. Vnímáte tu přírodu? Registruješ, že? Úplně nejvíc ji registruješ. Kluci, dávajte na sebe pozor! Ty moji nerozumíme, co to je. Musím přeložit potom, no. Bílýho jelena. Tady si rozbije držku, ty vole. Tady, jo. Spadni, ne, ty vole, do prdele. A ono nic. Dobrá práce! To je úplně nádherný údolíčko prostě tady. Se vracej. A kluci už to zregistrovali, já ještě tady musím dokumentovat. Máme náš cíl, hrad
Scharfenstein. Za chvilku jsme tam. Jak před 5 minutama ještě sněžopršelo, jako blázen. Fakt je jako fík. A najednou je prostě úplně skoro jasno. A už ani zima není. Pokračujeme. Nečeká, že potkám v lese i dřevorubce místního. Ty máš traktor? Pamatuju. Tak si ještě betají. Co trble je. A my se blížíme k cíli. Je to vidět? No, tak stáš. Kudy, Václav, jak dlouho ještě? Tam? Je divný, vole, když už to vidím, ne? To je slepá, ale to je asi trošku špatně, ne? A jo, jdeme na tribunu, no. No, tamhle úplně za teraz. Ale zkusíme to. Když to neskusíš, tak to nezjistíš. Možná přišlo vysvobození téhle cesty, jelikož nás trápí zažívací potíže. Všechny. Tamhle možná nás to vysvobodí. Je to zelený. Je to zelený, to znamená, že to je otevřený toaleťák. Tyjo, tak kdo je první? Zurburg. Jo. Až to nenajdem. Je krásný. Nepotřebuju mapu, já vím, kam mám jít. 3 kilometry jsme ušli, táto. Kam jdete, jako? Jo? A fakt je to hezký, ale. Viď? Líbí se ti tu? No chodí, vole, tam nesmí, ne? Já prdel. Tady chodíme zhruba 2 hodiny po tom lese. Všude. Jsme tak na půli cesty, prej. Máme 3/4 na 4. Jsou panoramata. Ty vole, boty špinavý, ty vole. Jsem se oblík zase. A nevím, kde jsou. Tady jsou. Vlak? Vlak jede. To je určitě ten, co nám jezdí pod oknem, vole. 100% on. Je krásný tady. My jsme zkusili se dostat dovnitř do hradu. A to si vypadat určitě hezky, ale bohužel zimě není sezóna. Tam nedostane, ale výhled je hezký i tady odtud. Aspoň něco, no. Ještě zima. A je otěcko. Ty ale budeš pít nebo co? Nic. Jdeme, Vašku, pojď. Teď bydlíme. A došli jsme až kam. Ukázat, kam jsme došli. Tady. Až takhle daleko. Neuvěřitelný. Jsme prošli skoro celou mapu, oši. Je čas jít domů. Jako 2 kilometry lesem. Ty vole, jsi vylez 5 metrů. Udajně jdeme na nějaký posed. Ten je tady 21,8 km jenom tudy, že? To bude paráda. Jak se ti jde, Vašku? Nemůžeš, jo?
jdeme po žlutý. No, fakt je to tady krásný, ale ne. To chceš prostě, no. Jaký překvapení tady pro mě máte, hoši? Jako uprostřed lesa, pokud tady to týká. Já musím mít solidní rýmu, ty vole. To je zachránčený kapesníkem. No, teď cít solidně odpliv. Už jsi to ne, tady to. No, teď už mi není moc do smíchu, vole. Dáj, brášku. Nazdar. Nám jeden ztratil. Je debil. Hledáš houby? Ty počítej, no. Hej, to fakt mi chcete říct, že víte, kam jdete, jo? To je fakt moc pěkný. Sněží! Čau, mládenci! Ty vole, tamhle, to je zase krásný všude. Ale, Ganzel, 100 metrů, 100 metrů posed. Je taky ukazatel. Tak jak, Václave? Vypadá to dobře? No, došli asi úplně do finále, co jsme chtěli. 500 metrů nad mořem. Dar? 500 metrů. Tady je to ale solidně vymlácený, ale. Jo. Pěkný šutr. Jdeme fotit. Co tam dělá? Hej, co tam děláš? Co ti to sluší? But you will never be left behind. Give me a moment, I need just a little more time. If I could, kdo vymyslel tady tu zkratku? We can't go back to the way that we used to love. Jsem asi dojezdil, bych řekl. Hledám. Tady s těma pakárnama. Určitě ještě půjdu někdy vole do lesa, do piči. Jsem zas vyplatil. Uši, vole. Krásný, vole, bot. Co? Jo. Tak nasraný jsem, vole, ty vole, jak jsou úplně nový ty vole holky, ale je rozdílek. OK. Chci, aby otevřeli tu pračku, co máme na penzion. Jdeme do Rici. Hoši, jsme v cíli, jo, už ho vidím. Dík za výlet. Fix. Oh.
sleep, still in my head. I'm running from the emptiness, but I can't escape, still in my head. I'm running from the emptiness, but I can't.